Doudi smůž zápasu, krásný gol, výhra 3-0, návrat do čela tabulky, jak tě je po zápase? No, tak jsem rád spíš za tým, protože, jak jsem to říkal na útočku, myslím si, že na hřišti běhalo víc lepších hráčů než já, tím, že jsem se jednou ukopil, to nevím, jestli jsem tím díky tomu vyhrál jako cenu, takže myslím si, že za to tu cenu si zaslouží celý tým a jsem rád, že jsme to takhle zvládli. Čím to bylo jiný oproti tomu semifinále MOL Cupu? Pomohl hodně ten rychlej gol Venci první? To taky, to určitě, my jsme měli jiný rozestavení než v tom poháru, určitě Bohemka, nebo já to nechci přechvalovat, ale prostě jednoznačně si stojím za tím, že to je tím, že prostě ten stejný tým, když přijede do dvou týdnů do toho Edenu, tak nepodá stejný výkon, jako třeba se vyštavili ten první v tom semifinále, to jsem tady 100% přesvědčený a stojím si za tím, takže spíš jsme mysleli, že i to semifinále třeba bude probíhat takhle, což samozřejmě klobouk dolů před Bohemkou. Oni vydali hodně sil v tom semifinále a jak říkám, věděli jsme, nebo stojím si za tím, že prostě jsme věděli, že do toho Edenu se nejezdí lehce a aby podali dvakrát podobný výkon, to a říkám, respekt soupeři, myslím, nevěřil jsem jim, takže my jsme si to takhle pohlídali. Trošku mi popiš ten tvůj gol, jak jsi sbíral odvahu k takovýhle nádherný ráni. No, odvahu jsem sbíral tak, že samozřejmě se o mě říká, že jsem hodně vyplašený vždycky v každých situacích, takže já jsem rád, že jsem takový, jaký jsem. Samozřejmě jsou situace, kdy samozřejmě plaším, to uznávám, ale jsem rád za to, jaký jsem, protože kdybych nebyl takový, tak si myslím, že nebudu mít takovou odvahu vystřelit ještě takhle levačkou, takže díky bohu za to, že jsem takový magor. A no, spadlo to tam haluzově, no. Ale prostě já jsem za to rád, protože přesně pro tyhle okamžiky já žiju tím fotbalem. Inspiroval tě Oli, který to tam takhle podobně prásknul 5 minut před tebou, taky krásný gol. Jestli tě trošku inspiroval i Oli, jasně, protože Oli to tam podobně trefil 5 minut před tebou. Jo, je to pravda, ale nevím, nějak jsem nepřemýšlel. Spíš jsem přemýšlel nejdřív, jak nahrát jemu, ale říkal jsem si, nebudu zas nic vymýšlet, protože do toho se moc nechci pouštět, takže krásně mi to skákalo a využil jsem toho. No. Oli se vrátil po tom 4-zápasovém trestu, pomohl týmu? Jo, jednoznačně, on toho odběhá prostě mraky, je platný dozadu i dopředu, to jsme dneska viděli a klobouk dolů před nimi, škoda, že odchází ze Slávy. Ty jsi byl nemocný před tím zápasem, jak jsi se cítil na place? Na tu tvoji hru je potřeba hodně běhání? Strašně jsem se cítil, musím přiznat, že jako jsem se toho trošku obával, toho výkonu, protože i ty moje data, co jsem tak koukal na tréninku, nebyly takový, jaký jsem zvyklý, ale říkal jsem si, že buď prostě umřu na tom hřišti, nebo to bude hrozný, takže dopadla ta první varianta, za což jsem rád a cítil jsem se klasicky, jak se člověk cítí po nemoci, prostě se cítíte, jako musíte se do toho dostat, skoro já, jak mám tu hru založenou na tom běhání, takže necítil jsem se optimálně, ale vydržel jsem to. 2 kola do konce základní části situaci máme ve svých vlastních rukou, to je hodně příjemný zjištění. Jo, určitě a musíme to doklepnout do konce, udržet si to první místo do baráže, to je jednoznačný cíl.